Zdar lidi, vítáme vás u naší druhé série, druhého dílu, tady s Chrisem a Underfinem. Pozdravte. Čau. Říkáš Underfiner. No tak je to jedno, ne? Asi vole. Není. No, takže budeme hrát bez té písničky, protože to bylo moc nahlas, jak jsem se podíval na video. No a to je právě že na nic. Haha, ale bylo by to lepší, no ale tak uvidíme, jak to bude dopadat. Teď mi došel průb. No, tak já myslím, že můžeme začít. Dneska si bude asi dolovat a na další video půjdeme najít nějaký pozemek, jako vždy. Neuděláme branch mining? Tak už jsem to spravil. Tady potřebuju crafting table. Chcete udělat pec? Tady? Ne, Kdo že udělal samozřejmě tu truhlu, kdo udělal tu truhlu, tak ji zničte, já udělám jinou. Proč? Vy to neumíte totiž dát pro mě. to udělal Krištof, já to umím dát. To je to, ne? To je jedno, no dobré, tak ji zničím. Počkej, pozor. Pozor! Uní! Toto napiš. A pak to samé napíš ještě s tím. S komárkem. A jenom na to klikni. No, já nechci ani moc nástroje, už já myslím, že Mody, jo. asi si uděláme helmy železné, všetci? Jo. Ne, Je to je s dvěma. zase plýtvat železem, stejně mi to k ničemu není. Aha, tady to mám. Krištof, Debile. on všude dává torčky, jenže když ty torčky zrovna vůbec nepotřebujeme, tak je nikde nedává. Vůbec, když ty torčky Hej, zkus to. Jo, počkej, ještě pro standy, ne? Ale pohněte si s tím, jo. Znič to, ty to neumíš dát, ty kreténe. Umím, teď jsem to dal už. Ale ty jsi tam dal tu tečku, ne ty debile, stačilo mít kód modify doc 779. Když jsem to dal, tak co Ale kecáš? bez tečky. Tam je ta tečka, já myslím, že to máš mít jako... Aha, dobré. Tečka, tečko. Zase plýtvání Nástando. železa. Nástando, Hej. pojď sem. Co je? Zase kameny. Ty máš tam železný a mám kameny. Jako proč? Počkej, pořád ta tečka, no. On tam furt píše s tou tečkou? Já jsem tam nedával tu tečku, tak co to je? Ti dobře? Modify. Tady kecal blbostí úplně. On vůbec nekecá do Skypeu nic. To se mi nechce, ne asi. Co mi nechce, radši to napíše. Líní lidí, to je teda generace dneska. Hej, je to napsané. Už, tak co kecáš, že to není? Stando, neříkej, že ty jsi takový hodný a taky nejsi. Underfine. Dobré, Standa, zkus to trochu. Krištof, doufám, že jsi nenapsal Underfinet. Jo, vlastně, jo, to jsem zase teď, jak se jmenuješ? Undefinet. No počkej. Jo, dobře jsem to napsal, zkus to, no. Jo. Protože vy říkáte Underfind, jo. A je to jako... No dobré, tak je to Stando, co jsem to jako viděl? Nevím. Já jsem klikl na tu truhlu a to vybouchlo. Co děláš? Počkej, jak to vybouchlo? Dobře, to já si bylo? stahuju Nodusa a konec. Ne, Stando, já ti to dám do truhly, já nechápu, proč jako máš jeden život. Proč to vybuchlo, Krištof, co zase nějak to? Když jsem tam dal normálně modify. A ticho! Co to je za blbost? Co to je za kravinu? Nevím, Krištof to nějak zase... Jo, já jsem to měl slambuly. Ne, ty jsi to nějak po co? Ne, tam... Ne, ty jsi to nějak moje po co? modification. Počkej, zavři tu truhlu, já to chci, ať to znova vybouchne. Já se tam nedostanu do té truhly. Prostě to samo nějak vybouchlo a... Tak to nechápu teda. Krištofe, združ tu truhlu. Počkej, tak ji zrušte vy. Nám to nepovolí. Nevím, počkej. Všechny zabiju.
Já jsem měl úplně dobré věci a všichni to všechno vezmete, mi vrátíte ten Všechno poloď. máš v truhle. Já se tam nedostanu. Když to Počkej. zase podělal, já jsem nedostal. Nepodělal to, asi dělal tenhle server, já nevím proč. Asi vybouchl nějaký Reaper. Jabko, já jsem si dal jabko. Můžeš to otevřít, Krištofe? No počkej, ježišmarja, kuku. No. Dobrá. Hej, on se Ale začal něco- železné brnění. Jo, takhle plýtvá železem, teďko vůbec toho hodně nemáme. Jak to, že tady je hlava? Co to za blbost? O. Define. Cože? Proč je to moje hlava? No, nevím teda. Co to je za blbost? O, Já nějaké kraviny úplně, počkej. moje hlava. Tak já si jdem na sebe. Já vypadám ještě lépe s tou mojí hlavou. Dvakrát. Hej, Krištof. Hej, tak začneme kopat jenom už lehce, úplně jsme devíce. Ne, počkej. Ale, Právě teď je prvního Ok, tady mi to patří. 21, Koukni se na 54. koukni se na sebe. Koukni se nahoru. Hej, pojď sem. Koukni. On něco Krištof udělal, nebo kdo to udělal, a že tam je moje hlava teďko místo mojich věcí. Moje věci už nikdy neuvidím. Že Krištof mě všechny vzal. Hej, jo, já nevím, co to s tím je, jako to není moje chyba. Nevím, proč to tak dělá. A kde se tam vzala ta moje hlava? Nevím, to dělá nějaké blbosti ten server. Jo, protože on mě Dominik zabil a teďkom nějaké, že tam padají hlavy nebo co. A tu hlavu si můžeš dát i na sebe. Já to dám tady, jakože tady tomu všemu velím tady. Sice nevím, proč tak blbě kopem, ale... Hele, Tak dělá, takhle to dělal i Gonky. Koukejte se na Gonkyho videa. pak jak všichni zemřeme, tak řekneš, takhle to dělají konky. Víš to? Počkej. Ok, na moji hlavu. Dělá. Počkej, uhni. Dobrá. Ty si jde na hlavu, tu moji hlavu. Tak jo, no. Tu máš. A dej si ji do inventáře s hlavou. Ne, prostě dej si ji tam, kde Počkej, si mě to nechce vzít tu hlavu. Dobré, hej, vem si ji radši, protože mi to nejde. Tak počkej, tu máš. Co? Nejde, to nejde nikomu jinému vzít než mě. Bož, zkus to vzít ty. Skryvě, jaké jsme to je? Jo, on to může vzít, takže když to mám problém s připojením. Dej si to na hlavu. Počkej, já? Ne, Dominik. Mhm. Tak mi vrať moji hlavu. Já chci svoji hlavu zpátky. A kde mám svoje věci? To se všechny zabít. Hej, netočíme ten díl znova, to bylo nějaký kravina úplně. Ne. Proč ne, Ty jako? teďkom točíš? Zase to bude jako na kecaní a ty keci zase to je jako vždycky samé keci, že? Musíme keci, ty vůbec nic neříkáš. Vy kecaty samé píču. Já. Komu tady cinká Facebook? Ne. Tak ti necinká. Točka. Já myslím, že můžeme natočit asi mimo, teda těžit mimo záznam, že to je teda nuda. Tak já Hej, myslím, jak že si mi to nejde vzít? já Aha. myslím, že to vypneme asi teďka. Jo, a oni to nedávají na YouTube, protože to bude kravina úplně. Jasně, já to tak vypnu a já myslím, že se můžeme rozloučit a čau. Čau.